Ahoj, opět se vám hlásí doktor se s dalším dobrodružstvím z Hearthstone a z Curse of Naxxramas. Budeme pokračovat našem dobrodružství skrze Raid Naxxramas, kde nás čeká ještě poslední potvora, kterou je... My ex-na. He's a giant spider. Obrovský pavouk Maexna. Co má za schopnost? Webwrap. To znamená, že náhodně vrátí jednoho z mých minionů zpátky do mé ruky. Což je paráda. A to se úplně těším. A vzhledem tomu, že už je druhý týden v Curse of Naxxramas, tak už je možnost zahrát si další křídlo, tady Plague Quarter. A to si musíte odemknout za peníze nebo za zlaťáky. První křídlo bylo zdarma. Teď nevím, jestli je zdarma dostupné pouze, myslím, že první měsíc od spuštění Curse of Naxxramas bude mít každý, kdo se přihlásí zdarma, to první křídlo. Ostatní se pak musí platit. A platit se musí buď to za 6 euro nebo 700 zlaťáků. Já mám 690. Ještě mi chybí 10 zlaťáků, takže musíme trošku ještě nahrát nějaký questy nebo 3 hry vyhrát. Myslím, že tam je za to 10 zlaťáků, tak nějak. Případně si můžete koupit celý Naxxramas, všechny 4 křídla za 18 euro. Jo, dobrá. Takže, bez dalších zbytečných průtahů, pojďme na Maexnu. A vezmeme si našeho mága, protože procházíme s mágem Naxxramas. A jsem zvědavý, jestli na to bude mít tenhle základní balíček. Tenhle základní deck, jestli nebude třeba dělat nějaký změny. No, tak nás pozdravila Maexna. Jdeme první, což není zrovna ideální s tímhle balíčkem. Flamestrike rozhodně nechci. A tohle je dobrý, to si vezmu. To se mi líbí. To je paráda. Tak. Vypadá to, že Mike na nic hrát nechce. No, skvělé. Jsem rád, že její jed mě zabije docela bez bolesti, ale asi ne. Nemáme co hrát. Tak další kolo. Web Spinner, jedna z nových karet. Jakmile ho zabiju, tak se z ruky protivníka vyloží nějaká beast, což teda není zrovna dvakrát příjemný, protože je to náhodná beast a třeba takový, co tam je za potvoru beast, jak se to jmenuje, no jednak the beast, ta legendární karta je beast, takže ta se taky může vyložit, což by bylo v prvním kole docela nemilé. A my si zahrajeme, Maxna nemá zbraně 3-2 nebo 2-3, 2-3, jestli zatím zahrajeme. Tak, krokoliska. River krokolisk. A minci, co má za 3, co pak zkusí. A Stone Skin Gargoyle, to jsme si představovali. A co pak vyloží? Nic, nemá žádnou beast v ruce, tak to je dobré, to se hodí. My ale nějak nic moc hrát nemůžeme. To je nemilé. Nebo teda můžeme. Co povídám. Hrát můžeme, ale nemůžeme zabít gargoyle. Vyložíme si... Shatterson Klerika. A půjdeme do obliče. Jo, přesně tohle to dělá... Who just had his minion webbed? Doomed. Je strašně příjemný. I když to mi nebaví. Ale jako ve skutečnosti mi to ani nevadí, protože můžu buffovat krokoliska do nekonečna. We must cleanse the sun well. Jo, ještě jednoho vrať. Teď ho nevrátí. Shadow of Naxxramas. Ne, Shade of Naxxramas. Je stealth, což je docela nepříjemný, protože na začátku svého kola získává +1/+1, takže pokud ho necháte ve stealthu a pokud vám ho
protivník nezabije, tak on bude furt dostávat plus jedna, plus jedna, plus jedna. To je hnusná karta tohle. Že bychom si dali shield, jasně. Potřebujeme totiž zaplavit hrací plochu potvorama. Vzhledem tomu, že tady nemá cenu hrát na silný potvory, na samotný silný potvory, nebo na pár potvorů na ploše. Vzhledem tomu, že ona vždycky použije tuhle schopnost a vrátí mi to hnedka zpátky. Je to sice náhodný, ale když máte málo potvor, tak ta šance je samozřejmě vysoká, že to vrátí nějakou z těch, kterou prostě nechcete vrátit, že jo. No, takže kdybych tam měl třeba Stormwind Championa a Builder Fist Ogra, tak 50% šance, že jedno z nich mi vrátí a je to docela nepříjemný, že musíme zaplavit hrací plochu co nejvíce potvorama. A zatím dáme teda štít. Dáme to z dingo. A půjdeme do ksichtu. Co nejvíc damage. No vidíte to, dostal plus jedna, plus jedna. A necrotic poison, zabil mi miniona a jednoho mi zase vrátí. Ne, prostě mi nemohl vrátit šetrcem klerika. A už ho odkryl, takže ho můžu zabít. Skvěle. A potřebuji rychle další potvory. Tady spíš budu hrát na menší miniony. Takže to uděláme takhle. Boom, boom, boom. S bohem. Tak. Až budu mít zaplaveno menšíma potvorama, tak vyhodím i velký. Dobrá, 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 dobrá. Tak se zbavíme ničeho. Zbavíme se tohodle. Tak. A kolik mi zbyde? Pět. Takže se zbavíme tohle. Zbavíme se jednoho. Zbavíme se tohle. A zabijeme to takhle. A máme to vyčištěno. 25% šance a on se prostě trefí. No tak. To. Takže fér. Ach jo. Ok. Tohle se Anubar Ambusher. Jakmile ho zabiju, tak jedno z jeho minionů, z minionu Maxny, tak se vrátí zpátky do ruky. Zajímavá schopnost. Nic. My potřebujeme opět zaplavit plochu miniony. Takže takhle. Anubara tam necháme. A, dobrý, krokoliska, to mi vyhovuje. A další Haunted Creeper. A další Haunted Creeper. Flame Strike. Zajímavé. Flame Strike si nechám. Flame Strike si nechám. Takže zabijeme Anubara. Tímhle. Zbyde mi 7 many. Za 7 many můžu zahrát Grubaši Berserkra. A River Krokoliska. OK. Výborně, to se mu vrátilo. Teďka, kdybych ho zabil, tak se objeví dva pavouci, kteří můžou příští kolo udělat dvě damage. Takhle on mi udělá jenom jedno damage. Což si myslím, že je lepší. Takže půjdeme do ksichtu. Zase. To je prostě parchant. A vlk musí pryč. A myslím, že je čas na Flamestrike. Skutku myslím, že bude čas na Flamestrike. Jo, jo. Takže máme, nemáme lethal. Ještě ne. Takže Flamestrike. Boom ho. Kolik máme? 2, 6, 8, 9. Jo. Uděláme to takhle. Bum. Konec kola. Emperor Cobra. Wrapping. Nevadí, jsi mrtvá příští kolo. Max, no. Hohoho. Destroy minion. Zničí miniona a vrátí ho s plným životem. Což je docela dobrý kombo na tohle.
Ale mě to úplně jedno, protože jsi mrtvá. Tak, ale my si zahrajeme ještě nějaký karty, protože čím víc toho zahrajete, čím víc vyložíte minionů, tím víc získáte zkušeností. A o to nám taky přece jde. Takže... Přusuji já hlavně nechat dvě many, abych ho zabil. Tohle zabijeme tímhle. Vyložíme tohle. Tohle zabijeme tímhle, tohle zabijeme tímhle a Majxu zabijeme. Paráda. Tak jo, to bylo docela snadný. Impossible. This is not over, puny mortal. No, ale měl jsem docela štěstí, že mi chodili ty slabší potvory, abych je mohl dávat na hrací plochu. Kdybych měl plnou ruku silných potvor, jakože mi jich dost ještě zůstalo v balíku. A kouzla mi zůstaly v balíku. Tak, nerubíme. Tak bych měl docela potíže. Tak jo. My dostaneme už tu kartu. A, něco se otevírá. Ohoho. Majxna. You think that card will help you? You are sorely mistaken. Takže to je taková velká ta kobra, jak ji vyložil před chvílí to minulý kolo. Protože jakýhokoliv miliona Majxna poškodí, tak ten minion zemře. To není špatný, je to beast, takže docela dobrý k Hunterovi. Odemkli se nám class challenge. Class challenge unlock druid a rogue. Ty se nachází... ještě si nemůžu odemknout, ještě 10 zlaťáků. Ty se nachází zde, class challenges. A ty se taky podíváme, ale v dalším videu, nechci to motat. Nechci to motat dohromady. Ten progres s těma křídlama a tyhle class challenge. Uděláme si speciální sérii na class challenge. Pak je tady heroik. heroik je pěkně těžký. Anubricon is one of my finest spider lords. Good luck. Tady mám takový pocit dokonce. Cože? Skitter. Nebyl náhodou 3-1 v normálu. 3-1. A v heroiku 4-4. A Gradino Ferlida. To je stejný. 2 miliony. Ty bláho. Heroik je těžkej. Heroik je těžkej. No, tak snad někdy, třeba příště. Tak jo, tohle bylo první křídlo. První křídlo z Curse of Naxxramas. Tady Arachnid Quarter. A my si snad v brzké době, určitě chybím jenom 10 zlaťáků, v brzké době podíváme do Play Quarter. Tam už to bude trošku zajímavější a asi trošku těžší. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.